Zdravím vás, dneska se půjdeme podívat na to, jak se připravuje byt 2KK k prodeji. Mrkneme se na to, v čem je dobrý homestaging a jakou potřebujete techniku pro natáčení. Homestaging nefunguje jenom u prázdných bytů, ale i u bytů, které jsou plně obydlené. Každý máme nějaký vkus a byt, který jde do prodeje, je potřeba odosobnit a nabídnout klientovi tak, aby si uměl představit v něm bydlet. Tento byt, kde teď právě jsme a který půjde do prodeje, jsme od majitele dostali krásně uklizený, bez osobních věcí. Nicméně, tak aby zaujal klienta, kupujícího, potřebujeme doladit drobnosti. A ty jsem přivezla já. Jak je známo, nejlépe nám prodávají emoce. A emoce krásně vyvoláme prvky, jako jsou živé květiny v kuchyni, svíčky v koupelně, nebo třeba hebká deka v ložnici. Pokud chceme natočit kvalitní video z nemovitosti, potřebujeme na to patřičnou techniku. Mezi tady tuto techniku patří stativy, foťák, objektivy a další příslušenství. Co je ale jedno z nejdůležitějších, tak je gimbal. Tady tento gimbal nám pomůže v tom, že pomocí něho získáme krásné plynulé záběry po celé nemovitosti. A neméně důležitá věc je širokouhlý objektiv. Pomocí tady toho objektivu zachytíme nemovitost tak, jako kdyby se na ní klient reálně díval. Poslední dobou jsou v trendu virtuální prohlídky. A tady tyto virtuální prohlídky nám umožní naskenovat celou nemovitost a pomocí toho se klient může cítit tak, jako kdyby bylo v té nemovitosti doopravdy přítomen. Pokud se nacházíme ve stísněných prostorech, jako například teď v koupelně, je potřeba dostat se co nejblíže ke zdi, abychom prostor udělali co největší. Ať to stojí, co to stojí. V každé nemovitosti můžeme pořídit různé záběry, ale někdy si k tomu musíme i trošku dopomoct. A proto je potřeba být co nejvíce kreativní a vymýšlet stále nové věci.